Jestliže byl jeho stav tak špatný, Co to dělá? operovat. Podle jeho názoru neměl. O'Donnell věděl, že operace prasklého žaludečního vředu má být provedena do 24 hodin po perforaci. Je všeobecně známo, že při pozdější operaci umírá operovaný nemocný častěji, než kdyby vůbec nebyl operován. Prvních 24 hodin je totiž nejkritičtějších. Po této době buď to nemocný. Oni tady opravili silnic, oni opravili díry tady. A mně bylo divný, že to dneska nějak neskáče. Mně připadne, že ho psáme jak... To je krásný, to je nádhera oproti tomu, co tu bylo. To je ježišmarja. Dobrý, no jo. Cože? Že to je strašný bludiště, jako že to z toho si vůbec nic nepamatuju. Ono, ale to je stejný, jako kdyby přijel cizinec do Prahy, nebo já nevím, do Mostu, do Ústí. Ne, ale jako tady to je takový strašně takový. Jako... Není, to je jenom je to jenom vozvyk, jako fakt. koukám na cedule, že jo, jako podle cedulí asi by se dalo jet. Ale takhle jako podle toho, co vidím okolo, to já bych nedala. Ale dala, teď byste si zapamatovala svoje nějaký body, které vás zaujaly. Ale jo, já si vždycky pamatuju No, svoje a body, to je stejný. Tady se chytám jenom tohle tam. Protože tady jedete kolikrát za rok? Jednou. Tady to vidím, že jsem tady jela. Já vás chci pochválit, že jste šikovnej. Nechtěla to říct na rovinu, ale je to Ne. tak. Ale takhle to dělá každý. Prostě jedete nějakou Já trasu, taky, no, to tak já si taky určujete, který jezdím, body no. jsou pro vás Taky důležitý, že jo? Taky vždycky určuju. A tady to je takový, to letiště, jako, že jo, nejezdím na letiště. Jo, nehledě na to, že já tohleto jezdím, já nevím, 3x, 4x týdně, tak jako to je úplně něco jiného, No, tak to se naučím. než pro vás, jo? Když jako jste tu 2x za rok, 3x, tak to je nesrovnatelné. No, tady už vidím. Bratr taxikář by měl jít na oční, ty vole, jede za tebou sanitka, ty jméno. Jo, to je dáma, aha, slečna taxikářka, ty prďo, no jo. Slečna, ale to byla fakt slečna. No, je to slečna, já vím, jsem viděl drdol na hlavě. Ale mladá ještě byla fakt, že?
I když zase na druhou stranu, ono by se nic nestalo, kdyby ta sanitka pustila houkačku místo jenom těch světel. Jo, to kolikrát člověk nevnímá. No, jako nevšimnete Je si toho. Je sluníčko, tak to není tak vidět. Mně už se kolikrát na dálnici stalo, že třeba jeli policajti, blikali a i když se koukám často do toho zrcátka, tak vám to uteče prostě. To se může stát. No. Mě zajímalo, co oni tady dělají. Tak vypadá, že by chtěli něco budovat, nebo jestli něco renovujou, nebo co to je, dějí. Že oni... Aha. Takže vy nás vyhodíte a my jdeme přímo tamhle na tu trojku. Jo. Ještě pána nám řekne. Jo. Jako celku bych chtěl někde zastavit, no, jako nevím úplně kde, jo, protože tady... Teď na tom přechodu tam, jestli nám to vidělo. My počkáme na pové. Tady je začekáme. Nic sedu na ně, jako tady nebudu nic nacvičovat, ty, ale... Můžete? Já se radši zeptám. A nemusíte, jako Jako já nevidím to zrcátko, protože já tam nemám to zrcátko. Klidně můžete zůstat. Jste tam vždycky byla tak ráda a najednou chcete tak domů, jo? Já budu muset zavolat Michale a zeptat se, hele, co se tam stalo na tom vašem baráku, že všichni tak utíkali pryč. Ale tak to, tamhle, tady, vyberte si, kde chcete a tam to znáte. No, takže je šťastný, ale určitě. Mějte se.
dveře, nebo srůsty ohraničí a zalepí perforační odtok. Ze symptomů, které Bartlett popsal, vyplývalo, že zdravotní stav pacienta kolísal těsně buď na hranici meze 24 hodin, nebo poněkud za ní. O'Donnell by za těchto okolností neoperoval, ale snažil by se zlepšit stav nemocného natolik, aby mohl později stanovit přesnější diagnózu. Přitom nezapomínal, že zpětně se v lékařství posuzuje některý případ velmi snadno. Stanovit však okamžitou diagnózu v náhlých příhodách, kdy je v sázce pacientův život, je vždycky problematické. Rozklad chtěl primář chirurgického oddělení uvést v klidné a objektivní diskusi. Vedl by Gilla Bartletta k tomu, aby sám vyvodil některé z těchto poznatků. Bartlett, v podstatě čestný, přímý člověk, se přezkoumání svých rozhodnutí nikdy nebál. Smysl diskuse by byl ovšem naprosto jasný. Nebylo by důvodu k rozčilování či výtkám. Bartlett by pochopitelně z tohoto rozboru radost neměl, ale současně by nebyl pokořen. Největším kladem tohoto způsobu jednání by bylo, že by bylo dosaženo O'Donnellova cíle a případ by nadto posloužil celému lékařskému týmu jako praktická lekce o důsledcích ukvapených diagnóz. Nic z toho se neupravilo. Kdyby byl O'Donnell uvedl v tomto stádiu některý z důvodů, které měl na mysli, zdálo by se, že podporuje Joea Pearsona a odsuzuje Bartletta. Vzhledem k Bartlettově morální situaci to nesměl připustit. Promluví s ním soukromně, bohužel, příležitost k užitečné otevřené diskusi byla ztracena. Vinou Joea Pearsona. Pozdvižení se trochu utěšilo. Na všechny zapůsobilo, že O'Donnell použil předsednického kladívka, což se stávalo velmi zřídka. Bartlett seděl v křesle s obličejem ještě hněvem rozpáleným. Pearson listoval zaujatě v nějakých papírech. Pánové, O'Donnell se odmlčel. Věděl, že argumenty, které uvede, musí být věcné a pádné. Nemusím snad zdůrazňovat, že nikdo z nás si nepřeje, aby se opakovalo něco podobného. Klinicko-patologické konference o úmrtnosti se konají proto, abychom se na nich učili, a ne proto, abychom se na nich osobně napadali. Doktore Pearsone, doktore Bartlette, doufám, že jsem se vyjádřil jasně. O'Donnell se na oba podíval a aniž čekal na nějaké vyjádření, oznámil. Pokračujme, prosím. K diskusi byly připraveny další 4 případy, žádný z nich však nebyl mimořádný a zasedání probíhalo klidně. Lucy poznala už víckrát, že otevřené střetnutí kolektivu nikdy nepomůže. Ke stanovení diagnózy při náhlých příhodách je vždycky potřebí odvahy. Jestliže má lékař smůlu a dopustí se chyby, je si vědom viny a ví, že bude volán k odpovědnosti. Ale osobní potupa je něco jiného. Tu může přijmout jen chirurg, který je hrubě lehkomyslný a neschopný. Lucy mnohokrát uvažovala, kolik z kritiky Joea Pearsona je založeno na jeho osobních citech. Pokud se pamatovala, byl dnes na Gilla Bartletta hrubší než na kohokoliv jiného. Projednávaný případ přece nebyl zvláštní.